Jezuitský kostel neposkvrněného početí Panny Marie a svatého Ignáce je druhou nejvýznamnější sakrální stavbou v Klatovech. Je úzce spjatý s historií tamní jezuitské koleje a spolu s Černou věží tvoří dominantu klatovského náměstí. Cílem projektu je zvrátit současný havarijní stav vnějšího pláště a interiéru kostela a navrátit tak důstojný vzhled jednomu ze symbolů města Klatovy. Stavba kostela trvala neobvykle dlouhou dobu. V roce 1656, 20 let po založení jezuitské koleje, začínají práce na stavbě, kterou pravděpodobně projektoval Jan Dominik Orsi, architekt italského původu, kterého jezuité v Čechách často pověřovali realizováním svých staveb. Hrubá stavba mohutného kostela s masivním zdivem je dokončena teprve v roce 1671 a od roku 1675 je hlavní loď upravena pro bohoslužby. Do roku 1689 pokračují stavební práce až do nešťastného vypálení Klatov francouzskými paliči. Jezuité se poté soustředili nejdříve na obnovu koleje a na kostel došlo až v pozdější době. V regionu se nachází více významných staveb. Máme tady například arciděkanský kostel, který je také velmi krásný, ale jezuitský kostel je součástí většího komplexu. Je tady vlastně bývalé jezuitské gymnázium, pod námi se nachází klatovské katakomby, které jsou součástí kostela, také ve vlastnictví římskokatolické farnosti a vlastně díky velmi dobré spolupráci s městem zde dochází k využití celého tohoto komplexu. V tomto si myslím, že to je jedinečné nejen z hlediska historické, ale i z hlediska současnosti, že i nadále trvá ta spolupráce, stejně tak jako jezuité v historii tady byly pro všechny obyvatele. Tak nyní díky této spolupráci vlastně dochází i k tomu, že kostel je otevřen pro všechny. Z jistého úhlu pohledu se nakonec požár promítl do osudu kostela pozitivně. Při obnově prací došlo k úpravám projektu, do kterého zasáhl například Kilián Ignác Dientzenhofer, který vylepšil původní strohou stavbu o 3 nové soudobé barokní portály. V roce 1717 se kostel dočkal vysvěcení, ačkoliv práce na interiérech pokračovaly, a svého dokončení se kostel dočkal v roce 1743. V průběhu dalších let se do osudu kostela promítlo zrušení jezuitského řádu a další dva požáry, které naštěstí stavbu, tehdy již ve správě města Klatovy, nepoškodily fatálně. Na opravy se ale opět nějakou dobu čekalo. Poslední úpravy, nový krov a zbudování věžních helmic zakončilo mnohaleté práce na kostele v roce 1826. Nesmíme opomenout také interiér kostela. Kromě hlavního oltáře z roku 1717 zde najdeme v každém rameni příčné lodi a v každé z bočních kaplí dohromady dalších 10 oltářů. Také vnitřní výzdoba chrámu je pozoruhodná. Kněžiště malířsky prohlubuje část za hlavním oltářem a do malované architektury jsou vloženy obrazy svatého Ignáce a početí Panny Marie. Na klenbě presbytáře najdeme nejsvětější trojici a nad rameny příčné lodi najdeme výjevy ze života svatého Ignáce a svatého Františka Xaverského. Malby Jana Hýbla, žáka slavného italského malíře Andrea Pozzova, vrcholí v kopuli a znázorňují mistrovskou perspektivou 3 božské ctnosti a 4 hlavní ctnosti. Bylo tady zajímavé například dění kolem klatovských varhan. Klatovské varhany jsou významné nejen svojí velikostí, nejen svým stářím, ale také to bylo až detektivní hledání, protože se nevědělo, kdo přesně je postavil. Byly tady dvě osoby. Byl tady varhanář Johann Kanhäuser a pan Schwarz. Až během restaurování se našly v jedné vzdušnici fragmenty dopisu, které byly adresovány panu Kanhäuserovi. A tím můžeme s jistotou říci, že jeden z varhanářů byl určitě, tedy pan Kanhäuser. Nicméně doposud nevíme, proč došlo v podstatě velmi rychlému přestavění varhan varhanářem Schwarzem.
Dále bylo i zajímavé to, jak postupovaly práce, tak kostel odhaloval svá tajemství. Našly se tady vzkazy minulých generací, lidí, kteří tento kostel opravovali před námi. Poslední významná oprava probíhala v roce 1941, kdy se podlepovaly například některé obrazy, opravovala se omítka. A našli jsme tady právě mezi některými těmi vzkazy i vzkaz od pana Karla, který byl klatovský pláteník a věnoval plátna na některé obrazy a na oltáře. A pan Karl, bych si dovolila citovat, vlastně, co nám nechal ve vzkazu. A našli jsme tedy léta páně 1941, 15. září 1941, za protektorátní vlády opravován tento kostel za pomoci všeho občanstva města Klatov. Lešení v kostele stavěl tesařský mistr Bláha. Plátno na opravu obrazu věnoval známý pod jménem Chudý pláteník Jan Karl. Byli jsme a budem, Bůh nás chrání. Buďte věrni svému českému národu a nezraďte jej. Jan Karl. Kde volá povinnost, nesmí rozhodovati prospěch. Chraňte svoji víru. O to zajímavější bylo ještě toto nadčasové poselství, že jsme ho našli vlastně několik dní po smrti jeho syna, který byl knězem a byl na fotografii, kterou jsme našli v tomto kostele. Díky projektu na obnovu tohoto barokního chrámu, který svým významem přesahuje hranice regionu, dojde k zastavení chátrání památky, zejména průčelí kostela, kde dochází k odpadávání části štukových prvků a římz. Stejně tak podléhají zkáze barokní sochy a ostatní kamenné prvky fasád. V interiéru kostela jsou pak nejvýznamněji zasažené omítky se vzácnou freskovou výzdobou. Vzácné výmalby v transeptu a presbytáři kostela nesou malby evropského významu, které je zapotřebí odborně ošetřit a zároveň zachovat jejich autentickou podstatu. Ano, škody byly velice rozsáhlé. V havarijním stavu byla především fasáda kostela, hlavně průčelí se sochařskou výzdobou a ostatní bohaté kamenné prvky, kdy se nám stalo, že vlastně při zpracování žádosti o dotaci část jedné římsy odpadla přímo a tím docházelo k bezprostřednímu ohrožení bezpečnosti kolem jdoucích na Klatovském náměstí. Samozřejmě v havarijním stavu byl i vnitře kostela, a to především díky dlouhodobému zatékání do kostela díky špatnému krovu. To se při poslední opravě podařilo opravit, střecha a krov, nicméně poškození vnitřních omítek zůstalo, zvláště významné freskové výzdoby od Jiřího Hýbla z roku 1716 až 1717, kdy docházelo ke sprašování fresek. A vlastně, když se uklízel kostel, tak se každý týden zametla část té fresky na lopatku, zhruba tak půl lopatky týdně. Jednou z významných událostí v rámci rehabilitace kostela neposkvrněného početí Panny Marie a svatého Ignáce je bezesporu navrácení sochy neposkvrněné Panny Marie do průčelí kostela. Originál sochy ze 17. století byl ve velmi špatném stavu a proto byla v září 2019 na místo původní sochy vyzdvižena kopie. Měli jsme obavu během toho svařování a broušení, řezání a tak dál. Prostě jsou to procesy, kde hrozí jako vznik požáru, zvlášť tady na místě, kde spoustu jakoby dřeva, suchých podlážek a ty teploty, které byly poslední dobou, tak bylo jako velký riziko, ale byli jsme ošetřený, takže jsme veškeré podlahy a veškerou střechu neustále zakrápěli vodou, no, bylo to pod neustálým dohledem, takže víceméně jsem rád, že se mi podařilo svařit takhle dobře tu konstrukci na to, která tu sochu celou vynesla, podržela vlastně, takže až na tu soklovou část vlastně, která vzhledem k tomu, jak byla popraskaná během toho uvolňování, nám tam nějaký kus teda zůstal na tom soklu, si myslím, že to probíhalo celkem hladce. Čekali jsme lecos, hlavně teda ze strany toho čepu, protože jsme nevěděli, že ten čep prakticky z toho soklu do té sochy
zasahuje, dejme tomu, 30 cm. Byl to takový špalík o průměru 10 cm hranol, zalitý v olovu, takže nebyl až tak jakoby hluboko do sochy. Pokud by byl hlubší, dejme tomu třeba metr, tak by nám to dělalo mnohem větší problémy. Jsem rád, že se nic nestalo a všechno to proběhlo tak, jak to proběhlo. Stejně jako u mnohých jiných památek, bylo třeba i zde zvrátit dlouhodobé působení vnějších vlivů počasí a absenci péče, která by zamezila chátrání tohoto sakrálního a kulturního dědictví. Tato opatření vedou zároveň ke zatraktivnění památky a nové možnosti na podporu turismu, kdy dojde k rozšíření aktuální nabídky prohlídek známých klatovských katakomb, jejichž ústí se nachází právě v tomto barokním chrámu. Ano, bohoslužby se sem navrátí, budou zde každou neděli a potom také o slavnostech a svátcích. Jinak návštěvníci mohou do kostela buď to nahlédnout, anebo jsou zde komentované prohlídky ve spolupráci s klatovskými katakombami. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny, kterým byl tento kostel duchovním domovem a za ty, kdo zde v průběhu staletí konali kněžskou službu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny, kdo zde byli pokřtěni a kdo si zde slíbili manželskou lásku, úctu a věrnost. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny, kdo sem přicházejí s vírou i s pochybnostmi, v radosti i v neštěstí. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny členy jezuitského řádu, kteří jsou zde pohřbeni, a za všechny naše zemřelé předky. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za všechny obyvatele Klatov a tohoto kraje, aby Bůh dal každému, co potřebuje ke spásě. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za mír na celém světě, zvláště ve svaté zemi. Bože, vyslyš nás, vždyť jsme tvůj lid a své prosby ti předkládáme skrze tvého Krista, našeho Pána. Celkové náklady na opravu činily 102 milionů korun a kromě dárců, mezi něž patří také Plzeňský kraj, biskupství Plzeňské a město Klatovy, je velká část prostředků z projektu IROP Ministerstva pro místní rozvoj. Velké díky patří samozřejmě všem restaurátorům a dalším pracovníkům, kteří se na tomto rozsáhlém projektu podíleli.